Čau. Jeden z typů videí, kterýmu se na svém kanále hrozně rád věnuju, jsou nějaký technický videa. Videa, ve kterých zkouším nějaký nejnovější technologie, zkoumám, kam se lidstvo posouvá a zkoumám tak, pro koho jednotlivé hračky můžou být ideálně vhodný. Už jsem takhle v minulosti testoval například drona, elektrický longboard, herní konzoly nebo třeba knížku. OK, knížka asi mezi technologie moc nezapadá, ale chápete pointu. V posledních letech se moje technické videa točily především kolem telefonu, což je pochopitelný, měl jsem spolupráci s jednou značkou, takže měl jsem k těm telefonům přístup. Nicméně natáčení těchto videí mě přesvědčilo v tom, že v těchto videích chci pokračovat. Akorát bych to svoje portfolio trošku rozšířil i o jiný typy produktů, než jsou jenom telefony. No jo, jenže pro takovýhle typ videí potřebujete mít buď hodně peněz, hej, ty technické věci jsou většinou strašně drahý, anebo nějakýho partnera. Tím teda nemyslím, jakože bych za peníze s někým chodil a poskytoval mu, ale myslím tím obchodního partnera, jo? No a celý tenhle ten můj problém vyřešila společnost czc.cz, se kterou jsem navázal spolupráci. A zároveň v rámci naší spolupráce mi nějak nesvazují ruce, to znamená, nechápejte to špatně, já vám nemusím mazat med kolem huby, já ty produkty nemusím jenom chválit. Jde o to, že vyzkouším, pořádně otestuju a sdělím vám, co se mi na nich líbí a co se mi třeba i nelíbí. No a tak právě díky tomuhletomu mýmu novýmu kámošovi, CZCčku, je to smutný, že musím mít za kamarády společnosti, může vznikat tenhle ten můj novej segment videí Tech Review a ty tech. Ještě proto nemám název, zkuste mi napsat, co by se vám líbilo, nebo nějaký název vymyslet dolů do komentářů. No a my se mezi tím jdeme podívat, co mi CZC poslalo. No, jako první mi CZC poslalo tenhle ten herní monitor. Rychlá vsuvka, tohle je moje úplně první testování monitoru ever. To znamená, že ano, pokusím se vám odpovědět na všechny otázky, které vás ohledně monitoru zajímají, ale pokud by vás přece jenom zajímalo ještě něco navíc, koukněte dolů do popisu videa, kde najdete odkaz právě na tenhle ten monitor a s největší pravděpodobností tam najdete odpověď právě na vaši otázku. Vracíme se k testování. Takže monitor Aorus CV27F. Takže máme tady kabely, HDMI, DP, USB 3 kabel, napájecí kabely a manuál. Jsem šťastný, že tady přímo na krabici je nakreslený obrázkový návod, jak to mám sestavit. Takhle, ano. Jo. Tak tady aspoň vidíte, že šikovnost stačí mít alespoň na mojí úrovni, tedy na nízký úrovni, a sestavíte to sami. No tak, monitor určitě nepatří mezi nejlehčí záležitosti, ale lehkost od monitoru pravděpodobně nikdo nečeká. Tak tohle to je on. 27-palcový prohnutý monitor, jehož asi největší výhodou je jeho rychlost. Rychlost odezvy 1 milisekunda. Což je asi takhle, akorát že ještě víc rychle. A hlavně obnovovací frekvence 165 Hz. Což v překladu znamená, že tenhle ten monitor vám umožňuje přehrát 165 snímků za vteřinu. Jo, možná si říkáte, k čemu vám to bude, když jste slyšeli takovou tu informaci, že lidský oko už 25 snímků vnímá jako plynulej pohyb. Ale to ještě neznamená, že vaše oko a váš mozek nerozezná, pokud těch snímků je víc. Jo, chápeme? Tak pojďme to ale ještě počíhnout pořádně do detailu. Taková ta fyzická nastavitelnost u tohletoho monitoru mi přijde fajn. Monitor můžeme otočit doleva i doprava, nahoru i dolů. Případně dá se hýbat i s výškou monitoru, což mi přijde důležitý, protože podle mě je důležitý si udělat při sledování monitoru prostě pohodlí. Když monitor zapojíte, takhle krásně se vám zezadu rozsvítí. Celkový dojem z tohoto monitoru je takovej celkem dost futuristický. Tenhle ten monitor cílí spíš na gamingovou scénu, to znamená, že všechny tyhle ty světýlka, futuristický tvary a vlastně všechno, co vypadá jako úplně z cizího vesmíru, mě to k tomu prostě patří. Ale nedá mi to. Tyhle ty samolepky už bych mohl sundat možná.
Ještě než začnu tenhle monitor testovat v praxi, je tady jedna věc, kterou musím tomu monitoru vytknout. Ten monitor má super odezvu, super obnovovací frekvenci, je super rychlej. Tak proč je jenom Full HD? Full HD možná nebude zas až tak moc na obtíž, nicméně, kdyby to bylo 4K, vůbec bych si nestěžoval. Protože se jedná o herní monitor k nějaký nadupaný PC sestavě, může se zdát, že já, jakožto člověk, který nevlastní žádnou nadupanou PC sestavu, nedokážu pořádně ocenit potenciál celého tohoto produktu. Pro mě, jakožto videotvůrce, je kvalitní zobrazovací zařízení strašně důležitým prvkem. Co dokážu hodně ocenit, je velikost monitoru. Prostě oproti 13-palcovému MacBooku, který běžně používám, tohleto je úplně jiný žrádlo. Práce přes tenhle ten monitor je preciznější, příjemnější a mnohem víc přehlednější. Další důležitá věc pro mě jako videotvůrce je u monitoru kvalita zobrazovaných barev. A v tomhletom směru jsem tenhle ten monitor chtěl strašně skritizovat. Když jsem ho totiž připojil k MacBooku, tak barvy na monitoru byly úplně jiný. Najednou úplně jiný kontrast a obraz na mě působil takovým úplně zašedlým dojmem. Což ocení teda především gameři, že díky tomhle tomu zašedlýmu HDR efektu jsou schopní ve hrách daleko líp vidět. Pro mě, jakožto pro člověka, který potřebuje vidět barvy takový, jaký jsou, pro mě to byla obrovská nevýhoda. Toto prostě ne. A byl jsem právě přesvědčený, že monitor právě za takovýhle obraz totálně skritizuju. Jo, jenže pak jsem si uvědomil, že jsem idiot. Že chyba není úplně tak na straně monitoru, ale chyba je na straně mý. Protože tady ze spoda je ovládání celého monitoru. A v nastavení monitoru si tak můžete nastavit barvy, jaký chcete. A právě z tohoto důvodu beru zpátky tvrzení, že se jedná o naprosto příšerný obraz, protože nakonec jsem zjistil, že ten obraz je fakt skvělej. Co už je ale právě o chlup horší, je spolupráce tohletoho monitoru s jablíčkovýma zařízeníma. Na macOS totiž nevyšel žádný software, žádný ovládač, díky kterému bych právě mohl ovládat celý monitor a využívat tak i jeho další funkce. No a tak jsem byl nucený vytáhnout opět mýho starého herního dědečka s Windowsama, do kterého už se mi potom podařilo nainstalovat ovládače, ale pořád mi to nefungovalo. Tak říkám si, OK, možná mám starý notebook, přece jenom tohle zařízení z roku 2013. No, chvilku mi trvalo, než jsem přišel na to, že nestačí mít propojený monitor s notebookem jenom pomocí HDMI, ale že to musím propojit i pomocí USBčka. No a hnedka na to jsem si dokázal nastavit tolik zajímavých věcí. Od volby barvy zadního podsvícení monitoru, nebo nemusí vám tam svítit jenom barva, můžete si tam nastavit třeba diskotéku, nebo se třeba můžete snažit proti hráči oslnivým blikáním způsobit epileptický záchvat. To je mimochodem taky dobrá taktika. Můžete si nastavit nejrůznější časovače, odpočty, počítadla, no a nebo pokud vám u nějaký střílečky nevyhovuje zaměřovač, který je ve střílečce použitej, můžete si nakreslit vlastní. A to naprosto jakýkoliv. Ono obecně tenhle ten monitor pro hráče je naprosto skvělej. Především pro hráče kompetitivních her. Tam takovým hráčům monitor dává jakousi výhodu. Ať už doba odezvy 1 milisekunda, ať už obnovovací frekvence 165 Hz, redukce rozmazávání obrazu například při střelbě, nebo funkce HDR, která vám vytáhne více zelenou a modrou barvu a v hodně tmavých a hodně přesvětlených místech vám vytáhne detaily. Ale znamená tohleto všechno, že z vás tenhle ten monitor udělá profi nepřekonatelného hráče? Ne. Noob prostě zůstane noobem. Pokud si někdo myslel opak, tak je fakt hodně naivní. No a nakonec jsem se rozhodl tenhle ten monitor podrobit ještě jednomu tomu úplně nejnáročnějšímu testu. Testu Sirinky. Siri, zhodnot nám tenhle ten monitor. Moc se jí to líbí. Já myslím, že monitor hodnotí velmi kladně. Ježiši, Siri. Tohle tam nemůžem dát. Takže, jak vidíte, i Sirinka si tenhle ten monitor totálně zamilovala. No, tak, abych to tady celý shrnul, co si o tomhletom monitoru myslím. Za prvý, rozhodně bych to nedoporučil lidem, kteří nemají Windowsy. Pokud používáte nějaký jiný operační systém, propojíte to. Propojil jsem to s MacBookem,
pohodě jsem to propojil s PlayStationem, není problém. Jenom nevyužijete plně jeho potenciál, všechny jeho funkce. Zobrazovací kvalita tohoto monitoru za mě je naprosto v pohodě. Barvy krásný, černá je černá, bílá je bílá, s kontrastem ostrostí, to si všechno můžete nastavit. Opravdě by mi vůbec nevadilo tenhle ten monitor používat jako můj druhý monitor k práci. Co se pak týká prohnutí celého monitoru, to krásně pomáhá divákovi vžít se do toho, co právě sleduje. Ať už hraje hry, nebo třeba sleduje filmy v posteli. Na druhou stranu chápu, že ne úplně každý musí být fanouškem těch prohnutých monitorů, protože když nakreslíte rovnou čáru, tak se vám prostě nejeví jako rovná, ale jako prohnutá. Tohle už asi bude spíš o vkusu každého uživatele. Jediný, co mě do tohletoho monitoru fakt mrzí, je jeho rozlišení. Full HD vzhledem k jeho velikosti, no dokážu si tam představit 4K nebo minimálně 2K a bylo by to. Jo a taky před koupí tohoto monitoru dávejte si bacha, jaká je vaše herní sestava. Pokud například vaše herní sestava nepodporuje 165 Hz, tak těch 165 Hz z tohoto monitoru prostě nevytáhnete. A to stejný platí i o jeho dalších funkcích. Já ještě jednou děkuju CZC za zapůjčení a možnost otestování tohoto monitoru a zároveň i za projevenou důvěru, že ho při testování nezničím. Tož, jak už víme z minulosti, nemusí být úplně sázka na jistotu. Přísahám, polepším se. Mějte se a čau.